tunelu to vezli. Kamarádi, počkejte! Já to nestíhám. Musím běžet ke strát. Taková ideální zima nepřijde. Slay drug. The Lost. Boží, to bych mohl zkusit, já jsem docela vlastní. The Lost Warhammer Battalion. The Lost Space Marine Chapter Battalion Dragons. A jen kiedy doležit můžeš udělat Space Marine Dvojce. Na Space Marine Dvojce můžeš to dělat Klambují se kolena, koukej se na ty kolena. Oh shit. Díky zákazu při řešení problémů s vlkami se mohou přijít. Nedosáhne. No, dostatečně hluboké. Já jsem zlej. Ano, hele, kamera. Ej, akce. Stop. Já. No, to je takové vtipné, když zvířata otravují zvířata, ale tak bychom zvířata otravovali i další zvířata. Jaký zvířata? No, zvířata, která se snaží být neviděná. Já mám. To mám obráceně. Počkej, kde máš tady Sonu? Sonu? Nemám. Proč je to bývá? Z obou stran? Bejtím lidi. Bejtím lidi. No jo. Jo, on nás natáčí. A budeme ho tady týrat. Během toho, co natáčí. Jak? Ještě, že se nedá otočit kamera. V to chvíli ne, no. Počujte. Počuj to, počkej. Miau. Miau. Kočičko, zaňoukej. Miau. Budeme otočit. Miau. Huggies. Huggies. Točím. Běž se tam přepadnout. To bylo mimo periférie. Ano. Ducha z tebe. To je duch? Ne. To není duch. Duch, chlapi, duch. Ale takhle z druhé strany to trošku vypadá jako duch. Že tady jsou uši a jenom takové to tělo. Duch, chlapi. Já vím, já si to musím katapultovat. Nemusíš. Nebo si dej dva ty bečky, jakoby. A to bude se překrývat jako ve faru. Ale to bude super. Chci udělat tak, že je velký a budeme si to udělat nějak. To je tady jeden prvek. Kam jdeš? Veď se. Kdo ti dá propustku? Tak jo, poslední šance se napít a už budeme dál. Každopádně už budeme pomalinko vycházet. To! Kýra. Hop.
A do kterýho mám? Do kterýho si mám zdát? Do toho bílý. Do toho vyrovnat ještě co přijeme. Tak ten pek. Tolik ne. To neumím tohle. tam mě hrozně bolí. Tady to se mi líbí, to bych bral. To je fakt skvělé. To není láska, to je kamarádská láska. To je hodně divný mikrofon. To je taky pěkně starý tohle. To ještě je už na pětíčku. Kámo, narkotik je extrémně starý. Škoda, že to pomáší celý rok. Já jsem připraven na zimu. Počkat, co? Já se zhubnu. Ten byl malý, tak jsme měli hodně vysoký ty houpačky. A když jsem byl malý, tak jsme měli ty houpačky hodně vysoký. A kluci mi dělali to, že mě takhle tam jako nechali, já jsem se bál skočit. A co potom? Pak mě většinou pustili a nejdřív počkali, než budu vyděšený. Hej! No, jak jsem tady?
Nemám růži. Ještě udělal. No. Teď prosím vidíte, dámy a pánové, odpočívací gang, mají toho plný zuby, stejně tak jako ostatní tady. Co k tomu řekneš, Lupe? I got some bitches right here. Hey, he got them. Ho, ho, ho. Let's get some ho, ho, ho. I heard there are hoes here. Where? Držím! Ne, nahoru, nahoru. Počkej. Jo, nemám ho, bohužel. Já jsem použil zvědění, protože samé. Musím držet na boku. Tak to tehne. Když jeli do Ostravy, já nevím. Počkej, to Počkej. Ne. To je? No, a nejde se Ježišmarja. A ty na to ještě obsah. Pre já na tom obsah. Dala jsem to sám, prosím. Vlastně, já to jsem Počkej, to bolí. čemu to je? No, jak do Kastěla. Asi dám za něj. Tak si říct, který mě zradil. Jo, nechci si dělat takovýzku. Ne, nechci si dělat takovýzku. Počkej, musím vytáhnout ještě další krabičku, počkej. Počkej, ale ukáž, to není jen tak malá krabička, počkej. Je, Marta, to budeš, nechci to bude takhle. To nechci. Hej, Aros. Co se zasekl? Ne. Mimi. Klidně se postavte na to dřevěné, ať můžete být výš. Vy už to děláte, že jo? Dobře.